Environmentálně a finančně ano, určitě. Já si myslím, že to vlastně protíná celou naší činnost nebo nás všech takhle podobně smýšlející, že se to odráží vlastně v každodenní činnosti a žití. Takové detaily na těch akcích, jako například, že se snažíme dostat se tam spolu jízdou nebo případně vlakem, tak máme dopředu udělané společné chaty, kde se právě dolazuje toto, aby jsme tam měli minimální počtem aut a bylo to jak nejekonomičtější, tak nejekologičtější. A potom máme samozřejmě každý svoji flašku na vodu, nebo případně, když tam není možno vodu doplňovat, tak nějaké velké podepsané flašky, žádné jednorázové kelímky nebo nádobí, to si tam taky opláchneme. Takže jsou to tyto detaily. Například tam kolem sebe poklízíme, i když to není jako jeden z hlavních bodů té agendy. Takže když jsme teď byli na zámku Veselý, jsme nevím, tedy Tvrz Veselý, ale je to krásný zámek, nebo býval, dneska pralý, tak tam prostě pozbíráme kolečko plastů valejícího se kdekoliv v okolí toho zámku.